polopřímky, cvičení 1, přečteme si zadání. Rozhodněte, zda bod A leží na polopřímce CD. Správnou možnost označte křížkem. Tak, polopřímka CD. Počátek v bodě C běží přes D a bod A, no tak ten je úplně někde mimo. Čili neleží. Správně. Tady to už je složitější. Takže nejdřív tu polopřímku CD. C běží směrem k D. No a A leží na té polopřímce. Ano, teď jsem ho protnul. Leží. Výborně. Zase polopřímka CD, ale ta polopřímka běží až tady do něj nekonečna, takže ten bod leží, bod A leží na polopřímce CD. Ano. A poslední možnost za D, bod A leží na CD, CD běží tady doprava, ale A je na druhou stranu, mm -mm, tak tady bod A neleží na polopřímce CD, je to tak? Je to tak. Takže na tomto krátkém cvičení jsem si procvičil. Zda bod leží nebo neleží na polopřímce. Je dobré si to zapamatovat.